Dobrý den, tady je Míša Marková z webové stránky českerecepty.com a dneska jsem se s vámi chtěla podělit o bezvadnou přílohu časopisu Místní kultura, která se jmenuje Chuťový místopis regionů. Stáhla jsem se to z internetu, můžete se na to podívat na stránce místníkultura.cz a je to vlastně chuťový místopis regionu, kde se popisuje, jak se dřív jedlo v různých regionech a mají tady recepty tradiční i popis vlastně, co se v tom kraji tradovalo. Recepty jsou naprosto vynikající a výborný a moc to doporučuji. Já s tou vařím prostě skoro tak určitě 3x, 4x do týdne. A některé ty recepty budete znát, některé budou určitě úplně nový. Například teď na Vánoce jsem dělala černého kubu. Potom jsem zkoušela, mám to tady všecko označené, jak jsem si to už v tom četla, co budu dál dělat. Například jsem taky dělala buriána, což jsou brambory a jabka zapečený. Moc výborný a vlastně to už dneska nikdo nedělá. Ani jsem si myslela, že to třeba nebude dobrý, ale bylo to vynikající. Nebo je tady recept na mrkvový dort, nebo na chlebového králíka, nebo na škubánky s mákem, nebo na přepuštěné máslo. Je to prostě vynikající, moc doporučuju a určitě se dívejte dál na naše stránky českerecepty.com, kde budeme z téhle kuchařky vařit, a takže si budete moct prohlídnout a ochutnat recepty s námi.